dalším pokračování, vlastně už předposledním pokračování podzimního bloku expertů. Minulý čtvrtek jsme se tady bavili o zpracování jazyka, zpracování mluveného, slyšeného slova, počítačové zpracování. Dnes se přeneseme zase trošičku někam jinam, více do té naší knihovnické oblasti, kde vlastně hlavní roli bude hrát kniha, psaný text. A bude to kniha určená dítěti, dospívajícímu, nevím, jak tu kategorii úplně charakterizovat, protože od toho tady máme dnešního hosta, který nám o dětských knížkách a o světě, který s tím je spojen, bude povídat. Tím váženým hostem je pan Petr Eliáš, šéfredaktor nakladatelství Albatros, kterého tu srdečně vítám. Dobrý den. Pan doktor se s vámi tady dnes podělí o své pracovní, doufám, zajímavé zkušenosti, kterého usadili v šéfredaktorském křesle nakladatelství Albatros. Takže doufám, že se vám ta přednáška bude líbit a že budou zase dotazy, tak jako při každém bloku expertů, za což vás moc chválím. Tak užijte si přednášku a předávám panu šéfredaktorovi slovo. Tak děkuju za úvod. Ještě jednou vás všechny zdravím. Dobrý den. Je vás tu hodně, to mě moc těší. Já se na úplný začátek představím. Jmenuji se Petr Eliáš, pracuji v nakladatelství Albatros, a to už od podzima 2011. Začínal jsem tam jako redaktor. Dnes jsem šéfredaktorem, takže mám na starosti tu naši produkci v nakladatelství Albatros pro úplně nejmenší děti. My začínáme skutečně od leporel pro miminka a končíme někde u 12-letých čtenářů, kde je předáváme kolegům z jiných nakladatelství. Myslím, že Albatros jako takový nemusím dlouze představovat. Je to nakladatelství, které existuje od roku 1949, prvních zhruba 20 let pod názvem Státní nakladatelství dětské knihy z nařízení ministerstva informací z poloviny dubna 1949 a potom od roku 1969 pod novým názvem, který mu zůstal dodnes, a sice Albatros. Albatros je dneska součástí už hodně velké korporace, která se jmenuje Albatros Media a čítá, tuším, nějakých 16 samostatných nakladatelství, je co do počtu vydaných titulů i co do obratu vlastně největší na tom našem knižním trhu, což sebou pro nás v Albatrosu nebo v těch jednotlivých nakladatelstvích nese některé věci pozitivní, ale zároveň i některé věci negativní, k tomu se možná taky později dostaneme, ale doufám, že více těch pozitivních. Naše roční produkce je zhruba 160 titulů, což je poměrně hodně. Já nevím, jestli už jste měli možnost se podívat do té nejnovější zprávy Svazu českých knihkupců a nakladatelů o českém knižním trhu. Je tu někdo, kdo už ji četl? Jedna ruka, děkuju. Tak já teda si dovolím shrnout jenom ta základní čísla, aby jsme se měli od čeho odrazit, abychom měli třeba představu o tom, nebo četli jste některou z těch starších? Znáte je? Čtete ty zprávy? Výborně. Takže já jenom projedu to, co je aktuální, to, co jsem si zapamatoval. Ročně u nás vychází zhruba 15 000 titulů. Ten počet od toho roku zhruba 2005 stoupal až nějakým 17,5 tisícům. Teď zase se trvale klesá mírně a za rok 2017 je to nějakých 15 300 titulů. Ten trh s literaturou mírně roste, ale ten meziroční růst se vlastně trochu zpomalil a obecně roste trochu méně než jiný maloobchod. Takže to jsou určité signály. Naopak, co roste, tak je produkce elektronických knih. Poprvé se prodalo, tuším, víc než milion elektronických rozmnoženin, ale pořád ten podíl na trhu je zhruba 1,5%, to znamená oproti tištěné knize je mizivý, což je pro nás všechny, pro mě i pro vás, kteří předpokládám z velké většiny se chcete věnovat tištěným knihám, protože míříte do té knihovnické sféry, jak říkám, aspoň většina z vás, tak je to dobrá zpráva. No a z těch zhruba 15,5 tisíce titulů, které u nás vyšly za rok 2017, je nějakých 1800 dětských knih. Ta čísla jsou poměrně vysoká, jenom pro vaši představu, pokud jde třeba o evropské srovnání, tak my jsme na tom, co do počtu titulů, a vy určitě víte, že i co do knihovnické sítě, velmi dobře. Otázka je, jestli zrovna u toho počtu titulů
ten vysoký počet je nutně dobrá zpráva, nebo není, to už nechám na vašem uvážení. Samozřejmě čím vyšší počet titulů, tím na první pohled je ta situace lepší, vychází víc knih, je větší výběr, každý si na trhu objeví to své, ale pochopitelně to sebou nese i to negativní, a to je větší množství takového toho balastu nebo odpadu, nebo zkrátka titulů, které by úplně nutně na tom trhu být nemusely a zabírají místo knihám jinačím, protože v tom obrovském množství je pro všechny a čím menší je ten nakladatel, tím je to pro něj větší problém se dostat do knihkupectví s těmi svými knihami, skutečně fyzicky si tam najít místo a ty svoje knihy představit čtenářům, nebo v tomhle případě je asi lepší říct zákazníkům. Z těch 1800 dětských knih, které u nás teda vycházejí, tak nějakých 160 teda vzniká v Albatrosu. Záměrně jsem to vzal takhle ze široka, abych naznačil, že to je skutečně poměrně vysoké číslo. Oproti jiným malým nakladatelům určitě, jich znáte spoustu nakladatelů, kteří se věnují dětským knihám, tak je těch titulů několikanásobně více. Ta produkce je velmi rozrůzněná, jak už jsem říkal, vydáváme knížky od leporel pro ty nejmenší děti až po, už se dá říct, romány pro chlapce a dívky, kteří už téměř označujeme za dospívající, nebo už je téměř označujeme tím knihkupeckým termínem young adults. Ale tam my teda v Albatrosu, tak říkajíc, skončíme a výš, pokud je teda o tu věkovou hranici, už se nepouštíme. Pro vaši představu, jakmile už v té knížce je nějaký náznak třeba romantické linky nebo hlavní hrdinové už jsou na střední škole a tak dále, tak tam už to už nás vlastně nezajímá. To už je materiál pro jiná nakladatelství, než jsme my. Já jsem se vyptával před tou přednáškou, co vy všechno zřejmě tak asi tušíte nebo víte o fungování nakladatelství, a pochopil jsem, že se toho dá říct ještě docela dost, co jste třeba zatím neslyšeli. Pokud se pletu, tak mě opravte a klidně můžete doplňovat a samozřejmě se na cokoliv ptejte v průběhu. Já bych rád se na to dnes podíval z pohledu tvorby edičního plánu, to znamená výběru titulů pro publikaci, z pohledu spolupráce s externisty, s autory, ilustrátory, s grafiky a dalšími odborníky. No a jak už jsem sliboval v té anotaci, tak bychom se měli dostat i k tomu, jestli má literatura 19. a třeba počátku 20. století dnes na trhu v té obrovské produkci svoje místo, případně jaké, a třeba taky, jak takovou literaturu ke čtenářům dostávat. Protože na úplný začátek, myslím, se dá říct, že knížky, které já jsem si přivezl a ke kterým se dneska dostaneme, tak konkrétně pro knihovny a pro knihovníky si myslíme, že mají docela velký význam a děláme je z velké části právě pro ty knihovny, ale k tomu se dostaneme později. Tak, ten proces, kterým kniha vzniká, je poměrně dlouhý a složitý. Na začátek je potřeba říct, že každé nakladatelství, byť teda kniha je produkt většinou nebo často krásný, často můžeme mluvit o artefaktu a tak nějak vnímáme knihu jako něco vznešeného, jako něco, co má jiné hodnoty než vyloženě materiální, tak nesmíme zapomínat na to, že každé nakladatelství je především firma, která se snaží na tom svém produktu, kterým je teda kniha, vydělat peníze. Ta nakladatelství se od sebe liší samozřejmě velikostí, objemem produkce i zaměřením, ale tenhle ten princip je, myslím, úplně jasný a pro všechny je společný. To je ta první věc, kterou je potřeba si uvědomit, a tvorbu edičního plánu nebo to, co nakladatel se zkrátka rozhodne vydat, tak z velké části určuje právě to, jestli je pro něj ten daný titul rentabilní, jestli je prodejný, jestli zkrátka mu vydělá dostatečné množství peněz. Je už na tom konkrétním nakladateli, kolik peněz to má být, jestli mu stačí, aby pokryl náklady, nebo jestli případně na té knize chce i vydělat,
A já se zase zpátky vrátím k té naší firmě, o které teda je potřeba říct, že chce na těch titulech vydělat. Rozhodně chce generovat zisk a chce, aby naprostá většina těch titulů, které my vydáváme, tak aby si vydělala nejen na sebe, ale třeba i se dostala v těch černých číslech výš. Zase se později dostaneme k tomu, proč o tom mluvím takhle ze široka, ale schválně to jmenuju jako ten úplně první faktor, který ovlivňuje tvorbu edičního plánu, aby jsme ho měli takhle pořád před sebou, protože je potřeba neustále se k tomu vracet a neustále uvažovat o tom, co nás bude, co na té knize stát, jestli si to můžeme dovolit a případně, jestli se nám ta investice nějakým způsobem vrátí. No a teď můžeme pokročit k těm hezčím věcem, k těm, dejme tomu, koncepčním, a to je zaměření toho, kterého nakladatelství, jeho koncepce, to, jakým způsobem chce vedle sebe stavět ty tituly, jaké čtenáře chce oslovovat a jak. Albatros je nakladatelství s velkou produkcí a chce oslovit co největší, co nejširší spektrum čtenářů. To znamená, že se pohybujeme od titulů, které můžeme označit za komerční, za tituly, které jejichž vlastně prvotní a hlavní funkcí je přinést ty peníze, pokud možno co nejefektivněji, až po tituly, které jsou umělečtější, jsou určené pro úzkou skupinu čtenářů nebo relativně užší skupinu čtenářů a jejichž vznik je často poměrně náročný, jak časově, tak pokud je o odbornost, tak samozřejmě pokud je o ty peníze. My vždycky při výběru titulů musíme vzít v potaz všechna tato hlediska a to, že ten titul se dostane do edičního plánu, my se nakonec rozhodneme pro jeho vydání, neznamená jenom, že se nám líbí, nebo že si myslíme, že se bude líbit čtenářům, ale že si myslíme, že má svoje místo na trhu. To rozhodování bývá docela složité, dopředu člověk nikdy neví, jestli se ta kniha na tom trhu tak říkajíc uchytí, anebo ne, jestli si to svoje místo najde. Někdy jsme si jistější, někdy úplně tápeme a někdy třeba vsadíme tak říkajíc na divokou kartu a řekneme si, že to zkrátka riskneme a uvidí se, že uděláme ten krok do neznáma a musím říct, že často se to vyplácí. Čtenářský vkus se neustále proměňuje, vyhovět mu je vlastně docela těžká věc a navíc my bychom chtěli nejenom teda vyhovět čtenářům, dát jim to, co chtějí, ale máme ambicím dávat i to, co zatím nevědí, že chtějí. To znamená, a v té dětské literatuře je to obzvlášť důležité, my chceme tomu vkusu nejenom vyhovět, ale z části ho i utvářet. To samozřejmě sebou nese obrovské riziko a často se nám stane, že se nám právě takovéhle riziko nepodaří nebo že titul, o kterém si myslíme, že by se mohl líbit, přestože na trhu třeba žádný jiný takový není, tak se nepodaří, ale naopak často se to podaří a o to větší my z toho pak máme radost. No a když jsem mluvil o těch trendech, tak ty my nesledujeme jenom u nás, ale samozřejmě i v zahraničí. Jezdíme na knižní veletrhy, pro nás je nejzajímavější veletrh v italské Bologni, který už od 60. let združuje nakladatele z celého světa, kteří se věnují dětské literatuře. Je to veletrh určený výhradně dětským knihám a jet tam znamená 3 nebo 4 dny plné ilustrovaných dětských knížek, plné inspirace a plné krásných zážitků. A tam skutečně ve velmi koncentrované formě má člověk možnost sledovat, co se děje ve světě, kam se ta dětská literatura ubírá a může zkoušet odhadnout, kam se bude ubírat třeba později. Ten náš knižní trh nebo to naše knižní prostředí je poměrně zásadně importní, má importní charakter, to znamená, velká část těch knih, které tu vycházejí, je překladová. Je to podle té poslední zprávy 36%. To znamená, třetina ze všech titulů, které tady za ten rok vyšly, tak byly přeložené z jiného jazyka. Je to nějakých 5000. Takže vidíte, že ty zahraniční vlivy se tady proměňují nebo projevují poměrně silně. Konkrétně u nás
je ten poměr původních a překladových titulů zhruba nějaký 60-40. My se snažíme, aby bylo víc těch původních, ale samozřejmě potřebujeme i ty překladové. Já vám za chvíli řeknu proč. Jsou to vlastně takové dvě linie v tom edičním plánu, které fungují, snaží se prolínat, ale fungují tak trochu odděleně a každá vyžaduje něco trochu jiného a ty překladové tituly pro nás znamenají větší jistotu, znamenají pro nás možnost výběru, protože my vlastně úplně jednoduše projdeme katalogy zahraničních nakladatelů nebo se podíváme na tom veletrhu, na jejich stáncích, co zrovna mají v nabídce a když víme, že scháníme třeba dobrodružnou knížku pro desetileté kluky, tak stačí jenom v těch katalozích najít prostě hezkou, dobrou, dobrodružnou knížku pro desetileté kluky. Když se obrátím k té původní produkci, tak tam je tohleto o něco složitější. My samozřejmě máme okruh autorů, od kterých my můžeme něco chtít, který můžeme zavolat a říct, poslyš autore nebo autorko, já mám takový nápad, já bych potřeboval dobrodružnou knížku pro kluky kolem 10 let, tak nemohl bys mi něco napsat a ten autor třeba řekne, jo, mohl, já to zkusím, ale za 2 měsíce zavolá a řekne vám, že mu to prostě nejde, anebo něco napíše a vy zjistíte, že se to nepodařilo. Takže tam to zaplňování těch bílých míst v edičním plánu je pro nás složitější. Tam my víc musíme hodnotit to, co k nám přichází a z toho vybírat, co by pro to vydání bylo vhodné. My dostáváme týdně nějakých 20-30 rukopisů, které nám chodí e-mailem nebo někdy je poštou pořád ještě. Ty procházíme. Naprostá většina z nich, teda musím říct, že je nepoužitelná, protože psát dětské knížky vůbec není tak jednoduché, jak to vypadá. A mnoho z těch rukopisů jsou, a teď se omlouvám, trochu to odsoudím, ale je to skutečně tak. Většina z těch rukopisů jsou zkrátka texty, které napsal někdo, kdo si myslí, že napsat dětskou knížku je vlastně docela jednoduché. A kdo třeba svým dětem vypráví pohádky, děti to baví, tak si ten člověk řekne, že by to mohlo bavit i jiné děti. Ale to je vlastně tak všechno. Jo. Ty rukopisy z velké části bývají naprosto nepoužitelné. Ani při sebelepší redakční práci se nám zkrátka nevyplatí. Ale občas se nám stane, že i z těchhletěch, tak říkajíc, nevyžádaných rukopisů vybereme něco zajímavého a když máme pocit, že ta práce s tím má smysl, tak se do toho pustíme a nakonec ta knížka třeba vyjde. Raději si vybíráme autory trochu aktivněji. Jedním těch způsobů není mnoho. My můžeme oslovovat autory, o kterých víme, že píší, o kterých víme, že vydávají třeba v jiných nakladatelstvích, anebo třeba píší pro dospělé, nebo mají svůj blog, nebo zkrátka se jinak věnují tvůrčímu psaní. Ale tam je to vždycky trochu sázka do loterie, protože nikdy nemáme jistotu, jestli ten autor vůbec bude mít zájem, nebo jestli, když ho oslovíme s nějakým konkrétním návrhem, tak jestli se mu to podaří, jestli to skutečně bude věc, která bude vyhovovat. A docela dobrým způsobem, jak ty nové autory získávat, je pro nás literární soutěž. To my vyhlašujeme každý rok. Teď nedávno jsme měli, před 2 týdny jsme měli zrovna uzávěrku toho letošního ročníku. Vždycky vymyslíme nějaké téma, čím širší, tím lepší, protože jsme zjistili, že když to téma je příliš úzké, tak ty rukopisy bývají trochu horší. A přijde nám vždycky nějakých 60-70 rukopisů, ze kterých bez problémů vybereme jeden. Takhle. Když máme problém, tak je to spíš problém toho druhu, že těch dobrých rukopisů je tam víc, než že bychom nemohli najít žádný, který by za to stál, ale vždycky vybereme jeden, který je ten nejlepší a kde autorovi společně s nějakou finanční prémií přislíbíme vydání. Krom tohohle jednoho vítězného rukopisu my vždycky narazíme na 2 až 3, které sice nezvítězí nebo nejsou tak dobré, aby byly nejlepší, nebo třeba se trochu minou tématem, ale připadají nám nadějné. Myslíme si, že ten autor má v sobě něco, co nás zajímá a ten rukopis zkrátka k vydání přijmeme i tak, mimo soutěž v podstatě. Mám radost, že se nám daří tímhletím způsobem postupně, třeba jednou, dvakrát ročně, ten náš okruh autorů obměnit a rozšířit. Ano. Jistě. Hmm.
Děkuju. No, v redakci jsme, je nás pět, teď už vlastně já a čtyři kolegyně. Pokud je teda o to literární redakci, máme i výtvarnou redaktorku, k tomu výtvarnu se dostanu později, ale sedíme tam čtyři, teda pět nás je, dlouho jsme byli čtyři a teď relativně čerstvě nás je pět, proto si to pořád ještě pletu trochu. A ten výběr je vždycky individuální. My musíme spoléhat na tu svou čtenářskou zkušenost, na to, že nám rukama prošly zkrátka desítky textů a nikdy, jak už jsem říkal, tak vlastně nikdy nesázíme na jistotu úplně. Vždycky je tam potřeba určitá dávka důvěry a samozřejmě uvažujeme pragmaticky. Když přijde rukopis, který má třeba dobrý nápad, je to zajímavý námět a je celkem originální, ale ten text je napsaný tak, že zkrátka my víme, že při sebelepší, sebepečlivější redakční práci by z něj nevzešlo nic, za co bychom se dokázali postavit, tak my jsme nuceni ten rukopis odmítnout. Na druhou stranu, pokud přijde řemeslně dobře napsaná věc, která je ale nudná, plytká a my si prostě myslíme, že děti nebude bavit, tak je to zase důvod k odmítnutí. A často se stává, že ten rukopis je třeba tématem určen pro, dejme tomu, sedmileté děti, ale má 150 normostran. Jo? Jsou to různé věci, tohle je třeba celkem jednoduché rozhodování, my případně můžeme navrhnout autorovi, aby ten text razantně zkrátil, otázka, jestli se mu do toho chce nebo nechce, pokud nechce, tak mu popřejeme hodně štěstí a pošleme ho zkrátka jinam, protože těch nakladatelů je docela dost. A často se stává, že některý z těch rukopisů, které třeba jsou nadějné, ale my je k vydání nepřijmeme, tak my časem zjistíme, že vyšel někde jinde. Pokud jde o ilustrátory, tam to děláme trochu jinak. Tam vlastně ta naše kolegyně výtvarná redaktorka aktivně obchází výtvarné školy, dívá se na klauzurní práce, sleduje produkci těch mladých výtvarníků a samozřejmě máme možnost sledovat tu produkci jiných nakladatelství. Je to tak, že ti výtvarníci častěji a více migrují mezi těmi nakladateli. Je to taková zvláštní věc, ale u těch literárních autorů se častěji stává, že ten autor je zkrátka věrný jednomu nakladatelství, jinam nechce, protože se mu tam dobře s nimi spolupracuje, je tam spokojený. Ti výtvarníci, ono to trochu souvisí i s tím, že bývají jinak postavené honoráře nebo odměny. Výtvarník prostě dostane zakázku, ví, že má udělat, dejme tomu, 20 celostránkových ilustrací a 10 menších, on ty ilustrace udělá, odevzdá, dostane zaplaceno a tím pro něj ta věc celá končí. Pak dohledne třeba ještě na to, aby ta knížka byla dobře graficky upravená nebo aby v tiskárně dobře vyšla a tím to pro něj končí. Kdežto ten literární autor, samozřejmě to neplatí vždycky, ale je to tak často. Kdežto ten literární autor s tou knihou většinou žije dál. Je to jeho nápad, ten námět vznikl v jeho hlavě, často se s tou knížkou mořil několik měsíců nebo třeba i let a jenom s velkými obavami ji dával z ruky a hodně mu na ní záleží a proto pro něj život té knihy vydáním zdaleka nekončí, naopak začíná. A mnoho našich autorů, a to je pro vás jako pro budoucí knihovníky určitě zajímavá věc, mnoho našich autorů rádo a velmi hojně objíždí besedy po knihovnách nebo po školách a s těmi svými knížkami dál pracuje. Potkávají se s dětmi, mluví s nimi o těch knihách, besedují, čtou jim, odpovídají na otázky a v neposlední řadě ukazují sami sebe, ten obličej za tou knihou. Pro děti bývá velký zážitek vůbec vidět živého spisovatele nebo spisovatelku a bývá to pro ně docela důležité v tom, že to jméno na té obálce nebo vevnitř v knize najednou ožije a najednou vidí, že tu knížku napsal člověk z masa a kostí, se kterým si můžou povídat a můžou se ho na něco zeptat třeba. Takže tam je ta situace různá. My třeba, u nás to ještě není tolik zvykem, ale na těch veletrzích často vidíme výtvarníky, jak stojí ve frontě, protože ten nakladatel zrovna vyhlásil, že ten, který den od 1 do 2 hodin, tam bude sedět jejich art direktor nebo výtvarný redaktor a bude si prohlížet portfolia. Takže tam stojí studenti, mladí výtvarníci takhle ve frontě hodiny předem už a čekají, až budou moci postoupit k tomu stolečku a ukázat tu svoji práci. A pak si teda od nich buď ten člověk tu vizitku vezme nebo nevezme. Zároveň je tam taková velká zeď připravená každý rok, kam ilustrátoři věší svoje obrázky, věší tam svoje vizitky,
zkrátka upozorňují na tu svoji práci a stejně tak se u té stěny zastavují nakladatelé nebo redaktoři a prohlížejí, inspirují se, případně si berou ty vizitky a ty výtvarníky kontaktují. Ta práce s těmi výtvarníky je velmi důležitá, protože ilustrace nebo ta vizuální identita té knihy je to, co vás samozřejmě upoutá na první pohled. Já už tady docela dlouho mluvím o textu, o práci s textem, ale ruku na srdce, když přijdete do knihkupectví, tak se jako první díváte samozřejmě na obálky, když vás ta obálka zaujme a čekáte, že by vevnitř mohlo být něco zajímavého, tak tu knihu teprve otevřete a pořád ještě vnímáte velmi vizuálně a vedle toho samozřejmě také hapticky. Zkoumáte, jaká ta kniha je na dotek, z jakých materiálů je udělaná a u těch dětských knížek se díváte, jak je ilustrovaná samozřejmě. A to je to první, co vyhodnotíte, na co se díváte. Pokud ta knížka nevypadá dobře, tak ji třeba vůbec do ruky nevezmete, vůbec ji neotevřete a to je samozřejmě to nejhorší, co se může stát, protože ten text může být dobrý. Když se do té knížky náhodou začtete, tak zjistíte, že vlastně je to hezky napsané, je to zajímavé téma a tu knížku vlastně chcete, ale pokud vás dostatečně nezaujme a vy ji nevezmete do ruky nebo ji odložíte příliš brzy, tak se tohle to zkrátka nestane. Posouzení toho vizuálna vlastně stačí třeba několik vteřin na ten první dojem nebo druhý dojem, kdežto k posouzení toho textu potřebujete té energie vynaložit daleko víc. A my samozřejmě chceme, aby jste tu energii zkrátka vynaložili, abyste si dali tu práci a ten čas a podívali se na ten text a pak se třeba rozmysleli, že tu knížku si koupíte. Tak. Ten ediční plán, jak už jsem říkal, je jednak velmi široký a jednak velmi pestrý a jedním ze způsobů, jak ho utřídit, jak dovnitř do toho nakladatelství, tak navenek pro čtenáře a pro zákazníky jsou nejrůznější řady nebo edice. Ten ediční plán by vždycky měl být nějakým způsobem strukturovaný, měl by odrážet všelijaké směry, které na tu literaturu působí a měl by samozřejmě odrážet zájmy čtenářů. Jak už jsem říkal u té vizuální stránky, my vždycky chceme co nejvíc jít vlastně čtenáři naproti. Co nejvíc mu pomoct s výběrem, co nejvíc ho, tak říkajíc, poštouchnout k tomu, aby si tu knihu vzal do ruky a v ideálním případě si ji přečetl. No a se skupování knih do řad nebo do edic je jedna z těch věcí. Já jsem tady přinesl na ukázku několik takových edic a ano, jsou to všecko edice a jedna řada. Později o nich promluvím ještě podrobněji, ale edice obecně je způsob, jak zpřehlednit nabídku. Stačí vlastně čtenáři říct, nebo stačí ho informovat o tom, že máme edici, která se soustředí na, dejme tomu, vydávání angloamerických autorů. Všichni znáte edici AAA z nakladatelství Argo a všichni víte, co za knihy v té edici najdete. Víte, co můžete čekat, víte, že to bude vždycky dobrá literatura v překladu z angličtiny, to znamená z té angloamerické oblasti. No a vy, když vidíte v knihkupectví knížku, která vykazuje znaky té edice, tak máte vlastně ten první krok už za sebou a ten výběr je pro vás jednodušší. Zároveň je to na druhou stranu dovnitř toho nakladatelství způsob, jak i pro sebe se v tom edičním plánu vyznat a neztratit. Těch 160 titulů, o kterých jsem mluvil, je skutečně vysoké číslo i pro nás. A i pro nás je docela náročné se v tom vyznat a udržet vlastně ty linie, které my chceme držet. Je pro nás docela náročné si pohlídat, abychom měli zastoupené pokud možno všechny žánry, abychom v té nabídce měli knížky pro 10leté holky i pro 4leté chlapečky, abychom tam měli dost beletrie, ale zároveň i dost populárně naučné literatury, abychom nezapomínali na obrázkové knížky, abychom nezapomínali na vážnější témata, aby tam bylo dost humoru a tak dále.
No a edice jsou i pro nás vlastně způsobem, jak si s tímhletím pomoct. Ne všechny knížky se samozřejmě do těch edic dají zařadit. Naprostá většina titulů, které vycházejí u nás, tak v žádné edici nejsou, ale my pro sebe máme ještě takový termín tichá řada, což je něco, co nikoli navenek, ale jenom dovnitř zase ten ediční plán třídí. Třeba si řekneme, že budeme vydávat hodně ilustrované humorné knihy, dejme tomu většinou překladové. No a my hledáme v těch intencích, které jsme si stanovili, tak hledáme zase knížky. Víme, že jich chceme ročně vydat třeba 5 nebo 6 a víme, že to je pro nás taková tichá řada humorných ilustrovaných knížek. No ale navenek jsou samozřejmě daleko jasněji patrné ty edice. Bývají sevřené jak teda tematicky, nebo zkrátka charakterem té literatury, věkovým určením a tak dál, ale samozřejmě i vizuálně. Já jsem vzal do ruky, a to už se dostáváme k druhé části toho programu, já jsem vzal do ruky knížku Bylo nás 5. A já vám je pak budu nechávat kolovat, abyste se na ně mohli podívat všichni. To je kniha, kterou rozhodně nemusím představovat, která vyšla v nespočtu vydání a myslím si, že ji má doma skoro každý. Tahle ta konkrétní kniha, tenhle ten konkrétní výtisk je vlastně prvním svazkem edice, která se jmenuje Knihovna pro děti 21. století. To je edice, kterou jsme si vymysleli v Albatrosu pro současné děti a vymysleli jsme, že současným dětem budeme nabízet knihy, které považujeme za kanonické, které nějakým způsobem vstoupily do dějin literatury, ale zároveň už se na ně třeba trochu pozapomnělo. Vím, že o knížce Bylo nás 5 se tohleto rozhodně beze zbytku nedá říct, ale to byl náš záměr, protože přece jenom i u takového projektu my potřebujeme upoutat pozornost čtenářů, takže na začátek jsme zařadili právě Bylo nás 5, přestože je to knížka velmi známá a rozhodně ji nemůžeme považovat za mrtvou. Ale i u ní je tam jedna taková věc, která je na ní docela zajímavá, a to jsou ilustrace Heleny Zmatlíkové. Helenu Zmatlíkovou všichni znáte, je to zase velmi plodná ilustrátorka. Myslím, že je málo češtějších ilustrátorů, než je právě ona. Ale není nezajímavé, že ta kniha Bylo nás 5 vyšla s jejími ilustracemi jenom jednou, někdy v 60. letech, tuším v roce 66, jestli si to dobře pamatuju. A od té doby nikoli. V těch posledních vydáních vycházela často s fotkami ze seriálu, případně vycházela s jinými ilustracemi, ale s Helenou Zmatlíkovou vlastně vyšla všeho všude jenom jednou. Tím pádem pro nás dávalo smysl ji do téhle edice zařadit. Když jsme tu edici koncipovali, tak jsme vlastně přemýšleli o tom, co by ty knihy měly mít společné, krom toho, že teda je považujeme nějakým způsobem za kanonické. A taky jsme přemýšleli o tom, jak to jejich vydávání pojmout. Protože ten úkol do jedné edice združit knihy od, dejme tomu, poloviny 19. století až do třeba 60., 70. nebo 80. let, jako je to v případě naší party, kterou tady mám taky, 80. let 20. století je docela těžký úkol. A jak teda vizuálně, tak koncepčně je potřeba k němu přistoupit, myslím si, docela chytře. Já nevím, nakolik se nám to podařilo, to bych nerad hodnotil, ale my jsme si řekli, že zkrátka vždycky tu knihu přineseme nějakým způsobem aktualizovanou. Buď, pokud je to překlad, tak buď v novém překladu, nebo pokud chceme ji opatřit novými ilustracemi, tak s novými ilustracemi, ale vždycky tak, aby byla nějakým způsobem atraktivnější pro současné čtenáře, pro současné děti. Vymysleli jsme si pro tu edici takové motto, takové vzletné motto, ale myslím, že docela dobře vystihuje to, o co nám jde. A to motto zní: na knížky v téhle knihovně prach nesedá. Jdou z ruky do ruky, jsou napínavé a živé. Jsou totiž jako stvořené pro děti 21. století. To jako je tam důležité, protože my samozřejmě víme, že to nejsou knížky pro současné děti. My víme, že, nebo neděláme si iluzi, že vzbudíme nějaký jako velký masový zájem o tenhle ten typ knih, ale zároveň si myslíme, že v tomhletom vydání je to kniha, která může zaujmout a ke které se můžeme obrátit. A tady, ano. Jasně.
Děkuju. Uhum. Máte nějaký příklad konkrétní? Mě to zajímá. Když tak můžete klidně přemýšlet a pak mi to třeba řeknete. Slyšeli jste všichni otázku? Jestli se pouštíme do těch nových překladů, i když ten starý je třeba dobrý. A že se často stává, říkala kolegyně, že ten nový překlad bývá horší než ten starý. Děkuju za tu otázku, je strašně zajímavá. Je to právě jedna z věcí, které jsme zvažovali, konkrétně třeba u téhleté knížky Pět dětí a skřítek, která je podle mě úplně skvělá. Psali Edith Nesbitová, je to už docela starý text a vyšel jednou v 90. letech a úplně zapadl. A nám to přišlo jako škoda. A když jsme přemýšleli o tom, že ho vydáme v téhleté edici a řekli jsme si, že to bude druhý svazek, tak už vlastně u toho druhého svazku jsme si museli rozmyslet, jestli budeme čtenářům slibovat, že vždycky znova tu knihu přeložíme. No a je to jako, když posuzujeme ty původní texty, my jsme si zkrátka k tomu sedli k té knize, přečetli jsme si ji znova a došli jsme k závěru, že tady vůbec ten nový překlad není potřeba. Jo? Že je dobrý, že je pořád živý, trochu jsme ho aktualizovali, trochu jsme ho doplnili a ta knížka vyšla vlastně v tom původním překladu. Šestým svazkem téhleté edice je Anna ze Zeleného domu. Kdo z vás tu knížku čet? Jo, vás to taky vlastně docela minulo, vidím, ale myslím, že generace vašich rodičů, kdybyste se zeptali doma, tak naprostá většina vám řekne, že tu knížku minimálně zná, nebo že ji četla. Je to kniha, která je právě u několika generací čtenářů velmi oblíbená. Málo se to ví, ale má ta řada, je to řada a má asi 8 knih nebo 9. Vyšla tady všeho všude tahle ta jedna. Na Slovensku vlastně existuje kompletní vydání, my si ho pořád ještě dlužíme. A na té knížce je zajímavé, že v těch předchozích vydáních, některá z nich byla i v Albatrosu, některé kapitoly úplně chybí. Byly to kapitoly, které zkrátka tematicky neodpovídaly, byly třeba tematizovaly náboženství a tak dále. A ty kapitoly z té knihy úplně vypadly. Takže v tomto případě my jsme, protože ten překlad je zase docela dobrý, tak jsme vlastně jenom ho doplnili, sáhli jsme do starších vydání, která jsou ještě kompletní. Ten překlad jsme znovu doplnili, znovu jsme ho zrevidovali, kolegyně ho úplně celý znova přečetla, porovnala s originálem, poopravila, co bylo potřeba a ten překlad vychází vlastně jenom oprášený. No a čtvrtý svazek byl tady Tin Tolar a neprodaný smích a to je knížka, která česky nikdy nevyšla. Tak tady jsme úplně obyčejně pořídili nový překlad. Myslím si, že se docela povedl. No, je to vždycky je to rozhodování nad tím konkrétním textem a pokud jenom trochu si myslíme, že ten překlad funguje, tak ho použijeme. Vstupují do toho ještě další pragmatické faktory. Někdy třeba ten překlad vyšel v jiném nakladatelství. Tím pádem to nakladatelství na něj má exkluzivní licenci, my ho nemůžeme použít, ale ten text třeba je starší, autor už je víc než 70 let po smrti, takže text my použít můžeme a chceme a v tu chvíli si necháme ten text nově přeložit. To je z nedávné doby příklad, který určitě všichni znáte a to je Malý princ. Poměrně nedávno uplynulo 70 let od vlastně smrti autora, respektive v tomhle případě od prvního vydání Malého prince, protože se neví úplně přesně, kdy Exupéry zemřel a práva se tím pádem uvolnila, což znamenalo, že Malého prince se rozhodlo vydat spousta nakladatelů, protože je to příběh časem prověřený a velmi oblíbený. No a stalo se, že na trhu teď existuje 10-12 různých překladů Malého prince v různé kvalitě. Myslím si, že za pár let začnou vznikat bakalářské nebo diplomové práce právě, které budou ty překlady srovnávat, budou promlouvat i o těch pragmatických aspektech. A to je jedna z těch situací, kdy těch překladů je víc, protože prostě víc nakladatelů má zájem o ten text. No, to je otázka úplně přímo k věci. Tak Malý princ, my ho máme v několika verzích, takže těžko říct, já nenosím... Na tu edici. No. No,
Jasně, jasně. No. Tak jak vlastně tištěná kniha pořád zápasí s těmi moderními technologiemi, tak v případu těchto knih je ten zápas teda dost nevyrovnaný a ty knihy ho teda, musím říct, prohrávají. Nechci říct na celé čáře, ale mají to zkrátka o něco těžší. Ne všechny. Emil a detektivové je knížka, která je velmi úspěšná, tady pořád dobře, bylo nás pět, to je podobný případ vlastně. Ale máte pravdu, že tyhle ty knihy to mají těžší pro nás. Vzhledem k tomu, že jsme docela velká firma a potřebujeme, aby a snažíme se zavést vlastně ty knihy do všech knihkupectví, máme veškeré ty procesy nastavené na větší produkci, tak pro nás je takový běžný náklad, který je pro nás rentabilní, je třeba 2-2,5 tisíce výtisků. V případě těchto knížek bývá někdy nižší a ta diskuze o tom, jestli tu knihu vydat nebo nevydat, je vždycky docela náročná. No, tady u těchto knížek my jsme rádi, když se dostaneme na nulu, úplně upřímně. A obecně, pokud jde o tu ziskovost, tak nevím, jestli jste někdo někdy nahlížel do ekonomiky titulu. Čas od času se někde objeví grafy, které tu celou věc vysvětlují. Ono je to docela složitá věc, ale dá se, myslím, celkem jednoduše shrnout. Mějme třeba knihu, která bude stát v knihkupectví 300 korun, a já to vezmu od těch 300 korun a budeme odečítat. V současné době je DPH na knihy 10%, to znamená 10% z té knihy je DPH. Nějakých 45 až 50% si vezme distribuce a knihkupectví. To jsme na nějakých 40% ceny. A ještě jsme nezaplatili autorovi, ještě jsme nezaplatili ilustrátorovi, ještě jsme nezaplatili uklízečce. Takže jednotky procent odcházejí autorovi, jednotky procent v nějakém paušálu odcházejí ilustrátorovi, překladateli, grafikovi, všem dalším lidem, které je potřeba na té knize uživit. A už sami vidíte, že ten zisk pro nakladatele se taky pohybuje v jednotkách procent, pokud teda mluvíme o tom čistém zisku. Takže rozhodně to není tak, že když ta knížka stojí 300 korun, tak my z ní máme 150. Ještě jsme ji vlastně ani nevytiskli. Je potřeba odečíst i nějakou tu korunu na tisk. V případě těchto knížek je to třeba, já nevím, nějakých 45 až 40 korun na kus. Jo, při těch nákladech, které my vyrábíme. Ano? My máme vlastní distribuci, ale přesto ta marže v těch knihkupectvích je přes 30%. Jo, my si ušetříme, ale zároveň máme vlastní sklady, máme vlastní obchodní zástupce, máme vlastní logistiku, ale i to nás samozřejmě stojí peníze. Ty náklady jsou efektivněji vynaložené, ale i za to musíme samozřejmě platit. Máme tu výhodu, že se nemusíme domlouvat se žádným třetím distributorem, což neplatí o malých nakladatelích, kteří se musí zkrátka domluvit s někým z těch velkých distributorů, ať už je to Kosmas nebo Pemik, a musí je přesvědčit, že tu jejich knihu jednak si teda vezmou do distribuce a jednak se o ní budou potom starat tak, že ta knížka skutečně bude v těch knihkupectvích. A věřte tomu, že to není úplně jednoduchá věc a spousta těch malých nakladatelů má garáže nebo sklady plné knížek, které prostě se jim z té distribuce vrátily a oni už se jich vlastně nikdy nezbaví. To pro nás platí taky, ale jsou to naše sklady a my s tím potom vždycky nějak naložíme. Tak, ano. Děkuji. Slyšeli jste otázku? Tak já to vezmu po pořadě. Jaký zákazník jsou pro nás knihovny a školy? Zajímavý. To skutečně tak je. My v Albatrosu máme už od roku 1974 něco, co se jmenuje Klub mladých čtenářů a to je vlastně způsob distribuce knih prostřednictvím právě škol. Myslím, že většina z vás tuší, jak to funguje, takže to shrnu jenom velmi, velmi zhruba. My rozesíláme pětkrát ročně do škol, se kterými máme kontakty a smlouvu, rozesíláme katalogy, máme tam vždycky na té škole důvěrníka nebo důvěrnici. Ten důvěrník předá katalogy dětem, děti si vyberou knížky, důvěrník nám pošle objednávku, my hromadně odesíláme ty knihy do té školy, důvěrník rozdělí knížky, vybere peníze, my dostaneme peníze od důvěrníka, důvěrník za to má nějakou malou marži a všichni jsou spokojení. Pro nás je to velmi efektivní způsob, jak ty knihy prodávat. Máme v adresáři
nějakých tuším 4000 škol a je to pro nás skutečně velmi zajímavý způsob, jak ty knihy distribuovat. Zároveň my je v tom katalogu nabízíme za lepší cenu, protože chceme podporovat čtenářství, chceme, aby si děti ty knížky kupovaly a chceme jim je zkrátka nabídnout za trochu výhodnějších podmínek. Pokud jde o knihovny, tak já neznám úplně to přesné číslo. Já myslím, že je to zhruba nějakých 2000 knihoven, jestli se nepletu, se kterými my běžně spolupracujeme. Knihovny od nás nakupují knihy. My třeba na veletrhu Svět knihy vždycky ten čtvrtek a pátek patří právě knihovnicím a obecně lidem z té branže nebo z okruhu literatury. A tam my vidíme ten zájem, tam skutečně přijíždějí knihovnice třeba z těch menších měst s vozíky nebo s těmi taškami na kolečkách a nakupují si od nás celé stohy knih, protože my je tam máme zase za lepší cenu a oni rovnou přijedou s penězi, mají nějaký svůj rozpočet a doplní ten fond přímo třeba na tom Světě knihy. Takže je to pro nás, nebo jsou to pro nás potenciálně velmi zajímavé způsoby, jak ty knihy prodávat. Pokud jde o nejrůznější dotační programy, tak pravidelně posíláme nabídku Moravské zemské knihovně, která pro ministerstvo kultury spravuje program Česká knihovna a posíláme vždycky nabídku původních českých titulů, dejme tomu hodnotnějších nebo literárnějších, ze kterých si Moravská zemská knihovna vždycky několik vybere a v řádu desítek kusů si je od nás zase za nějakou cenu, za kterou my jim je nabídneme, odebere. To je pro nás taky docela dobrá věc, protože my jednorázově jsme schopni se zbavit třeba nějakých 250 kusů těch lepších knih, které se nám v principu prodávají na tom volném trhu trochu hůř a které vyšly třeba v nákladu, dejme tomu 1800 nebo 2000 kusů. Takže my se prostě více k desetiny toho nákladu zbavíme jednorázově během jednoho měsíce a ekonomice té knihy to pomůže. Je to samozřejmě něco, s čím nemůžeme počítat dopředu, ale bývá to příjemné překvapení, dá se na něj relativně spolehnout. Ale jak říkám, nikdy nevíme, kolik těch knih takhle se nám podaří prodat. Jestli dobře počítám, tak před 3 lety na podzim 2015 nás velmi příjemně překvapila takzvaná výzva 56, kdy přišel veliký balík peněz pro školy na nejrůznější účely, na vzdělávání pedagogických pracovníků, na dovybavení počítačových učeben a tak dále. A jedním z těch možných účelů byl tehdy i nákup knih. Mnoho škol se tehdy rozhodlo doplnit si své školní knihovny. My jsme z toho měli velkou radost a zároveň nám to nedělalo dost starostí, protože najednou nám začaly ze skladu mizet knihy, nebyli jsme na to připraveni, nedalo se to dobře odhadnout, takže jsme horko těžko dotiskovali. Bylo to na podzim, protože bylo potřeba vyčerpat ty peníze do konce roku. A je to zároveň období, kdy se těch knih vyrábí nejvíce před Vánoci, takže tiskárny byly plné a my jsme měli skutečně velký problém tu poptávku uspokojit. Nakonec se to jakž takž podařilo, ale to byla věc vlastně úplně jednorázová, naprosto nepředvídatelná, byť teda pro nás zajímavá. My se snažíme s knihovnami komunikovat, jak to jenom jde. Hodně to teda záleží na těch knihovnách samotných a třeba na zájmu konkrétních knihovnic, ale my si uvědomujeme, že pro nás vlastně jsou v principu zajímavější ti konkrétní zákazníci, protože těch je víc než knihoven, oni si tu knihu koupí, ale zároveň nás zajímají i knihovny, přestože teda potenciálně ty knihy se tam půjčují v tom jednom nebo dvou svazcích, které tam leží a nejdou z toho přímo peníze. My ale víme, že ty knihovny hrají obrovskou roli a strašně důležitou roli ve zvyšování čtenářské gramotnosti a obecně v budování vztahu k literatuře u dětí. Známe spoustu strašně šikovných a aktivních knihovnic, většinou jsou to knihovnice, omlouvám se, že to takhle říkám, které se skutečně té své práci věnují vysoko nad rámec toho, za co jsou placené, pořádají nejrůznější akce, zvou si autorky, autory na besedy a ta knihovna nebo její dětské oddělení bývá takovým docela důležitým kulturním centrem. Určitě to všichni znáte, určitě máte ve svém okolí nějakou knihovnu, kde to takhle hezky žije, kde těch akcí je spousta a ty děti si zvykají vlastně tam chodit po škole, trávit čas. I když ne třeba čtením nebo prohlížením knížek, tak třeba všelijakými hrami
nebo jinými aktivitami, ale vyskytují se v prostředí, kde ty knihy jsou, jehož jsou běžnou součástí a zvykají si zkrátka na to, že jsou těmi knihami obklopeni, i když jich třeba doma zrovna tolik nemají, nebo jejich rodiče nemají ke čtení takový vztah. Tak, abychom se stihli pověnovat ještě konkrétně těmhle těm edicím, které jsem donesl, myslím, že tu knihovnu pro děti na 20. století jsme pokryli. My jsme teď u 10. svazku a ta otázka tamhle od kolegy byla vlastně docela případná, protože budoucnost té edice je bohužel trochu nejistá. Je to jedna z těch věcí, které, jak jsem říkal na začátku, děláme hlavně pro knihovny, protože si nemyslíme, že v knihkupectví tyhle ty knihy budou válcovat bestsellery typu Deníku malého poseroutky nebo Harryho Pottera, ale myslíme si, že časem, až jich bude vedle sebe víc, až těch pestrých hřbetů bude vedle sebe hodně, tak se stanou třeba něčím, k čemu se knihovníci a knihovnice a učitelé a učitelky budou obracet jako ke spolehlivému textu, který je mimo jiné doplněný vždycky medailonkem autorů, je doplněný doslovem, pokud je to potřeba, tak i ediční poznámkou, je pečlivě přečtený a připravený tak, aby byl pokud možno spolehlivý. Děkuju. No, jo, to se ptáte, myslím, velmi přesně. Ta otázka směřuje k tomu, kdo, já jsem říkal, že jsou to díla kanonická nebo kanonizovaná, a kdo teda určuje to, že jsou kanonická, že se dají považovat za základ nebo za pevnou součást té literární historie. Úplně konkrétně v tomto případě my jsme pozvali několik lidí, kterých si vážíme. Jsou to lidé jak z praxe, je v té ediční radě třeba Radek Malý, básník, literární vědec, jsou to akademici Hana Šmahalová nebo Jaroslav Provazník. Jsou to lidé, kteří se zkrátka dlouhodobě dětské literatuře věnují a mají o ní povědomí. A v té úplně první fázi jsme si od každého z těch lidí vzali dlouhý seznam knih, které podle nich by stály za nové vydání z nějakého důvodu. Ty seznamy jsme navzájem porovnali, proškrtali, několikrát jsme je celé přerovnali a vzešel nám z nich. Bavili jsme se na začátku o desítkách titulů, dnes jich máme skutečně před sebou pár a neustále vlastně ten seznam oživujeme, obměňujeme, neustále se k němu vracíme, prověřujeme ho. Otázka je, jestli to do budoucna má smysl, protože, jak už jsem říkal, zrovna tahle ta edice nemá úplně jednoduchý život a úplně upřímně nevím, jak dlouho se nám ji podaří udržet, ale myslím, že to, co v ní zatím vyšlo, takže se docela podařilo. A konkrétně třeba ta Anna z Zeleného domu, kterou jsem tady měl v ruce, tak té se dařilo natolik, že my jsme ten týž text vzali a nechali jsme ho ilustrovat jiné ilustrátorce, protože jsme se rozhodli, že bychom tu řadu rádi vydali celou. Nebo pokud možno co nejvíc knih z té řady o Aně, tak jsme se rozhodli, že ji z té edice dodatečně vyjmeme, vydáme ji znovu, ona vychází, ta knížka, shodou okolností v těchto dnech a že se pokusíme tu řadu vydat celou vlastně v úplně samostatné úpravě. Takže dneska už jsou na trhu vlastně dvě vydání, která se liší v podstatě jenom ilustracemi. Zase je to takový ten nový nebo nově přehlédnutý a doplněný překlad zrevidovaný, ale každá ta knížka vypadá vlastně úplně jinak. A na tu novou my už si budeme hezky navazovat vlastně v celé té řadě. Odpověděl jsem na tu otázku? Jo, tak. Když to vezmu potom po pořadě, tak tady jsem si vystavil, to je náš úplně nejnovější projekt, možná vás to neminulo. Nám se podařilo získat práva na souborné dílo Jaroslava Foglara. Ta práva jsou ve správě skautské nadace Jaroslava Foglara, která s námi na tom projektu spolupracuje velmi intenzivně. Zase jsme dali dohromady ediční radu, kde jsou lidé od nás i ze skautské nadace a společně jsme se dohodli, jak by to vydávání Foglarovek mělo vypadat.
Ta přípravná fáze byla poměrně dlouhá a ty hovory o tom, jak ty knihy mají vypadat, byly docela náročné, protože jsme měli před sebou, myslím, docela těžký úkol. Na jednu stranu je Foglar autor lety prověřený a není pochyb o tom, že ten materiál, který máme v ruce, tak je dobrý a je atraktivní, ale na druhou stranu zrovna v tomhle případě jsme potřebovali, aby ty knihy skutečně byly živé. To je prostě věc, o které jsme doufali, že bude atraktivní opravdu pro ty současné malé děti, že by to měly být knihy, které ty děti skutečně budou brát do ruky se zájmem a se zájmem s nadšením budou ty knihy číst. Na druhou stranu jsme si tím nemohli být jisti, protože ty romány vlastně vznikaly ve dvou takových velkých vlnách. Ta první část vznikla ve 30. letech, druhá část v letech 60. Mezitím byla cezura způsobená samozřejmě druhou světovou válkou. Později zase Foglar byl autor zakázaný, takže pak už vlastně ta publikace taky byla složitější. A my jsme zkrátka nevěděli, jestli ty texty budou ještě pro ty dnešní děti zajímavé. Jsou plné reálií, které už dávno neexistují, jsou svým způsobem naivní. Ta idealizovanost jejich je natolik vysoká, že si myslíme, že v tom dnešním světě, který je jako velmi rychlý a ve spoustě ohledů k těm dětem velmi tvrdý, tak že možná už nemá svoje místo. Já se vás zeptám, jenom tak pro zajímavost, kolik z vás Foglara četlo nebo čte? Pro kolik z vás je to prostě živý autor? To je docela dost rukou. A teďka, kolik z vás četlo víc než třeba jenom, já nevím, Rychlé šípy nebo Hochy od Bobří řeky? Kdo z vás se prostě považuje za čtenáře Foglara systematičtějšího? Už je těch rukou míň. Děkuju. Kdyby šlo o to, že znovu vydáme třeba komiks Rychlých šípů a k tomu Hochy od Bobří řeky a třeba ještě jednu knihu, tak bychom neváhali ani vteřinu, ale pro nás je tohleto docela náročný, dlouhý projekt a my jsme chtěli, aby ty knihy byly pokud možno atraktivní všechny. Jak už jsem říkal, text je něco, co vy zkoumáte a čtete, až teprve, když vás ta kniha zaujme. V tomhle případě navíc ještě my víme, že ty knihy vycházely v 10 000 nákladech a vyšly několikrát, Hoši od Bobří řeky vyšly tuším 18krát, Chata v jezerní kotlině 12krát. Ty knihy prostě jsou ve všech domácnostech, jsou jich plné antikvariáty, jsou jich plné knihovny. Zkrátka, když si chcete přečíst něco od Foglara, nemusíte vůbec chodit daleko. My jsme potřebovali, aby to naše vydání bylo něčím jiné. No a čím by mělo být jiné než vizuální podobou. A tak jsme dlouho a intenzivně mluvili o tom, jak by ty knihy měly vypadat. A to nejenom teda graficky nebo po stránce ilustrací, ale samozřejmě i po stránce toho provedení materiálového. Tohleto řešení, které jsme nakonec vymysleli, si myslíme, že je atraktivní, myslíme si, že je čtenářsky vstřícné. Myslíme si, že zaujme. Rozhodli jsme se, že každou tu knihu by měl ilustrovat jiný ilustrátor. Chceme, aby ten ilustrátor vždycky měl blízko ke komiksu. Podporujeme ty autory v tom, aby tam vytvářeli třeba komiksové sekvence. Hochy od Bobří řeky ilustrovala Ester Kuchinková, což je mladá komiksová kreslířka. Myslím, že čerstvě teď absolvovala na fakultě umění a designu Ladislava Sutnara v Plzni. Je to vlastně úplně poprvé, co nějakou Foglarovku ilustrovala žena. A ty ilustrace se, myslím, docela povedly. Chatu v jezerní kotlině kreslil Pavel Čech. Pavel Čech, myslím, že to je jméno, které nemusím dlouze představovat. Je to celoživotní milovník Jaroslava Foglara. Ta kniha v jeho podání je úplně jiná než u té Ester Kuchinkové. Je daleko romantičtější, je daleko taková jako líbivější, daleko vstřícnější vlastně. A my jsme si tím na úplném začátku vlastně stanovili takové mantinely, mezi kterými se chceme pohybovat. Je to taková ta komiksová zkratka a nadsázka, dejme tomu, a třeba i trochu větší popisnost. A na straně druhé je to taková ta klukovská romantika, která je pro ten žánr dobrodružných knih typická. Když se na ty knížky podíváte zvenku, tak oni trochu tím svým vizuálem upomínají na dobrodružnou literaturu, tak jak vycházela. Typicky to byly jednobarevné obálky s nějakou výraznější typografií a třeba s nějakou perokresbou. Uvnitř taky často bývaly ty perovky. A my jsme zároveň ten formát chtěli nějakým způsobem aktualizovat, takže ta zvolená typografie by měla být moderní, svěží, nadčasová. A rozhodli jsme se, že tu knihu nesvážeme do pevné vazby,
ale že jí dáme takové měkčí desky, které budou spíš vybízet k tomu, aby se ta kniha nosila třeba v batohu nebo v tašce, aby zkrátka s tím člověkem cestovala, ale zároveň pořád ještě něco vydržela. Praktičtěji zaměření čtenáři nám za to nedávají, protože mají pocit, že ta vazba se bude brzo ničit a v knihovnách, že se ta kniha bude převazovat do takové té knihovnické vazby, ale my jsme zkrátka to riskli. Zatím se snad potvrzuje, že to byl krok teda správným směrem, i když víme, že zdaleka se nezavděčíme všem a v tomto případě to platí dvojnásob, protože Foglar má mnoho skalních příznivců. Typicky jsou to čtenáři vyššího věku, kteří bývají poměrně konzervativní a ostře nás za některá ta naše rozhodnutí kritizují. Ale to vlastně nám vůbec nevadí, protože už jenom to, že se o těch knihách mluví, to, že se o nich diskutuje a že každé to vydání vzbudí nějakou pozornost, je pro nás dobře. Jo. Pokud jde o práci s textem, tady je to vlastně trochu jiný případ, než třeba u té knihovny pro děti 21. století. Je to jeden autor, ale různé roky prvních vydání a různá ediční nebo nakladatelská historie těch knih. Jak už jsem říkal, ty knihy vycházely v mnoha vydáních, některé jsou z 30. let, zárodky některých těch textů vznikaly třeba kolem roku 1935, takže dneska jsou ty knížky 80 let staré. Některé vznikaly třeba až v letech 70., to znamená, jsou o 40 let novější. Foglar byl tou dobou vlastně už úplně jiný autor. Na těch knížkách je to znát, jeho realita je jiná a i ten styl se proměňuje. Naším cílem je i ten text tak trochu přiblížit současným dětem. Je to něco, v čem my musíme být a jsme velmi opatrní, jak teda v té práci s textem samotné, tak v komunikaci o té práci s textem. Protože ve chvíli, kdy my řekneme, že ty texty nějakým způsobem modernizujeme, tak se mnoho zase těch konzervativnějších čtenářů léká, že saháme k nějakým zkrátka úplně zásadním úpravám a dáváme dětem do ruky mobilní telefony a zkrátka měníme i ty reálie, což je něco, co my prostě ze zásady neděláme. Ty úpravy, kterými ty texty procházejí, jsou výhradně takové, aby odstranili místa nebo momenty v tom textu nebo jeho charakteristiky, které nějakým způsobem brání dnešním dětem v porozumění. Nejčastěji se ty úpravy týkají třeba slovosledu. Foglar často začíná větu slovesem, což nespůsobí velmi archaicky a je to něco, co zároveň u něj není, nebo pro něj není stylotvorné, to znamená, je to něco, co ten text může postrádat ve finále. Takže nejvíc těch úprav se týká právě slovosledu. Někdy upravujeme i lexikum, ale tady jsme třeba velmi opatrní, protože víme, že mnoho těch slov je pro něj právě typických. Jsou to buď samostatná slova izolovaná, nebo třeba některé obraty, které my v tom textu necháváme. Některé pasáže jsou natolik klasické, jsou natolik známé, že do těch se prostě sáhnout nemůže a nesmí. Ale jsou místa, kde i to lexikum zkrátka se dá trochu poupravit. Váháme třeba, jestli místo slova šaty použít oblečení a tak dále. Někdy se to hodí, někdy ne. Záleží na tom, kdo třeba promlouvá zrovna, jestli se pohybujeme v pásmu vypravěče, nebo jestli hovoří některá z postav, konkrétně u hochů od Bobří řeky. Předpokládám, že většina z těch rukou, které byly nahoře, tak se týkala buď hochů nebo rychlých šípů. Takže znáte postavu Rikitana. Pro ty, kteří neznají, je to dospělý muž, který zkrátka dá dohromady tu partu 12 kluků, kteří spolu potom nakonec odjedou i na tábor a stráví ho někde prostě v divočině, sami si tam všechno postaví. A ten Rikitan je pro ně takový jako vzor, takový model a pro ně je typické, že promlouvá jazykem, který je poněkud knižnější, než je samozřejmě jazyk těch chlapců a i než jazyk vypravěče. Takže to je něco, co muselo Rikitanovi zůstat. Samozřejmě i tam došlo k určitým úpravám, ale byly velmi opatrné a Rikitan i dnes vlastně z toho textu promlouvá relativně knižně. On tam funguje jako takový velký inspirátor. Hromada z těch věcí, které on dělá, tak nejsou, působí na ty chlapce až jakoby mytologicky. Vytváří takový určitý mýtus přátelství a
slušného chování a dobroty a vzájemné ohleduplnosti, a je potřeba, aby mu ta mytologičnost zůstala i v tom jazyce. Tady byla otázka. Děkuju. Otázka zněla, jestli děláme úpravy ve slovosledu u knížky Bylo nás pět. Ne, tam to neděláme, protože si myslíme, že zrovna konkrétně u této knihy to prostě není potřeba. To je jedna věc. A druhá věc, ta kniha je natolik známá a stylisticky je natolik charakteristická, že jakékoliv úpravy v tomhletom směru jsou velmi nebezpečné a musí být velmi opatrné. Pochybnosti, jestli když to dáme 7-8letému dítěti, tak je to pro něj srozumitelné. Těch stylotvorných prvků, konkrétně u Poláčka, které znesnadňují to čtení, je tolik, že my kdybychom sáhli k těm úpravám, tak vznikne vlastně úplně nový text. My bychom ho museli upravit vlastně z gruntu, celý bychom ho museli přepsat a vzniklo by něco, co mimochodem třeba v angličtině je naprosto běžná věc. Nevím, jestli jste na to narazili, ale týká se to třeba Shakespeara nebo některých starších autorů. Existuje edice, která se jmenuje No Fear a následuje jméno toho autora. Obecně se jmenuje No Fear Literature. U Shakespeara je to třeba No Fear Shakespeare. A jsou to edice, které vezmou vlastně ten původní text a přeloží ho do moderní angličtiny tak, aby byl čitelný, aby v něm zůstal ten obsah, aby byl naprosto srozumitelný. Je to studijní pomůcka, je to pomůcka pro studium těch primárních textů, ale jako nic jiného to vlastně nemůže fungovat, protože ten text ztratí tolik z toho svého charakteru, že vlastně přestane být tím autorským dílem a vzniká autorské dílo úplně nové, se dá říct. Takže konkrétně třeba Bylo nás pět je knížka k úpravám velmi nevhodná. To se týká třeba i knížek Václava Čtvrtka. Znáte určitě jazyk Václava Čtvrtka, který je plný všelijakých neologismů, takových docela jako svérázných slov a obratů. A my čím dál častěji se potkáváme s tím, že ty současné děti prostě toho Čtvrtka nedokážou už pořádně číst. Jo, je pro ně natolik nesrozumitelný, že ho zkrátka prostě neučtou. Ta otázka, jestli upravovat Čtvrtka nebo ne, má poměrně jednoduchou odpověď a ta je ne, protože by to přestal být Čtvrtek a my se zkrátka musíme smířit s tím, že ta čtenářská obec, která Čtvrtka zkrátka je schopná vstřebat, bude klesat, bude se zmenšovat a časem prostě to bude autor, který ustoupí někam stranou toho hlavního zájmu a zůstane tam svým způsobem zakonzervován v tom kánonu, jak už to tady padlo. Ten Foglar v tomhletom je vlastně daleko méně specifický. Ten text má své stylotvorné znaky, ale oni jsou spíš neseny těmi konkrétními slovy nebo slovními obraty a potom takovými těmi poetickými popisnými pasážemi, ve kterých ale zase není potřeba toho tolik měnit a ta poetičnost jim zůstává. Stejně tak v tom textu není problém zachovat průpovídky těch postav a není problém zachovat třeba to foglarovské a foglarovsky typické hoši nebo chlapci. V žádné z těch knížek podle mě nenajdete kluky, všude jsou to hoši nebo chlapci. My vycházíme textově z vydání Poslední ruky, která vycházela většinou v 90. letech a víme, že to jsou prostě poslední verze, které ještě Foglar viděl a sám je upravoval, protože víme, že do těch textů sám sahal, vracel se k ním, on sám tam dělal nějaké úpravy, takže to je pro nás vlastně ten výchozí text a s tím my pracujeme. Vy jste se chtěla ještě něco zeptat, že jo? Ptáte se na to, jestli se prostě čistě hypoteticky nemůže stát, že za 30 let už ten Foglar bude natolik starý, že nebude k vydání. Jo. Jo. Ano, to se může stát.
Určitě. Z těch titulů, které my vydáváme, tak velká část jsou reedice. My často se vracíme ke knížkám, které už vyšly, a tohle je úvaha, kterou my podstupujeme velmi často. Já sám se s tím potkávám skutečně jako na běžícím páse, vezmu do ruky knihu, kterou jsem jako malý měl rád, a s velkým zaujetím ji otvírám a čtu, a najednou zjišťuju, že prostě ten text už je příliš starý stylisticky, pokud jde o reálie, tematicky působí třeba příliš naivně, zkrátka do té dnešní doby se vůbec nehodí, a v takovou chvíli v 90% případů my se rozhodujeme ten titul prostě nevydat. Jo? Říkáme si, nechť zůstane teda v knihovně a v antikvariátě, nechť, kdo má o něj zájem, tak ať si ho přečte tam, ale k vydání pro současné děti prostě už není. Výjimkou jsou případy, kdy chceme uctít nějaké výročí nebo máme nějakou jinou příležitost, ke které tu knihu chceme vydat. Případně je to třeba kniha, která je zajímavá ilustracemi, vyšla třeba v podobě, která není úplně reprezentativní, a my bychom chtěli třeba zrovna kvůli tomu výtvarnému doprovodu ji vydat znovu, tak v takovém případě přivřeme oči nad tím textem a řekneme si, že stejně tu knihu vydáváme pro ty, kteří chtějí mít doma tu knihu s těmi ilustracemi. Třeba pro sběratele a podobně. V takovém případě vůbec zase nepřipadá v úvahu nějaká úprava. Jo, já, jak už jsem říkal na začátku, my o těch textových úpravách musíme komunikovat velmi opatrně, protože vidíte, že i tady v tom uzavřeném prostředí, kde jako víme, o čem mluvíme a jsme k sobě vlastně docela vstřícní, tak těch otázek vás napadá docela dost. A když si představíte, že se něco někde řekne nebo napíše a dostane se k tomu široká veřejnost, tak to nebezpečí dezinterpretace je skutečně vysoké. Takže proto jsem teda z kraje říkal, že musíme být opatrní jak v těch úpravách samotných, tak v tom, jak o nich mluvíme. A vždycky je dobré, když máme příležitost trochu přesněji nebo trochu podrobněji popsat, čeho se ty úpravy týkají. A máme radost, když se k nám zpětně dostává to hodnocení v tom smyslu, že knížku jsem si přečetl, vím, že se upravovala, ale a dal jsem si vedle sebe ty dvě verze. Při tom srovnání ty úpravy jsou patrné, ale z toho textu samotného nevystupují, čte se to dobře, zkrátka to plní ten svůj účel. To je vlastně přesně to, co my chceme, aby ty úpravy nebyly na první pohled patrné, ale zároveň, aby byly k dobru věci. To je vlastně úplně ten ideál, ke kterému směřujeme. Myslíte, pokud jde o ty úpravy? To se bavíme výhradně o proze. To se bavíme fakt o tom typu literatury, kde to důležité je příběh a postavy, a to je to, co my chceme těm současným dětem přinést, případně ideály a hodnoty, jako je to u Foglera. Ale poezie je věc, která je natolik zakořeněná vlastně v tom jazyce, v tom stylu, v tom, jakými slovy je, nebo z jakých slov je vystavěna, že tam ty úpravy jsou vlastně nežádoucí. To se dostáváme k tomu druhému konci té řádky, kterou jsem tu vyrovnal. My vydáváme samozřejmě v relativně malém počtu, ale rádi vydáváme i poezii. Ta poezie to má ještě těžší než tyhle ty knihy. Já to teda mluvím o poezii současné a ještě víc to platí o poezii starší. Pokud jde o tu starší poezii, tak my jsme vydali dvě tyhle ty větší antologie. Ta, kterou mám v ruce, Nebe, peklo, ráj, aneb Tyklík české poezie pro děti 20. století. Ta už dneska je na trhu nějakých 9 let. Ona už teda na tom trhu zase skoro není. Už skoro není k dostání, ale my připravujeme nové vydání, které je náročné ani tak z toho redakčního pohledu, jako spíš právně, protože se v ní potkalo 153 autorů, kteří vydali ty své texty ve 20. století, to znamená, buď jsou ještě naživu, anebo mají dědice a my potřebujeme vyřešit autorská práva. To znamená, naše právní oddělení už několik měsíců pracuje na tom, aby jsme získali souhlas od všech autorů nebo dědiců, abychom mohli tu knížku zkrátka vydat znovu. O nějaké 3 roky později vyšla tahle ta kniha Hrábky, drábky, odpadky, aneb Krasohle české poezie pro děti 19. století. Obě ty knihy mají společného editora, je jim Petr Šrámek, a mají společný záměr, a to je přiblížit poezii dětem. Není to nutně vždycky dětská poezie, není to nutně poezie pro děti,
ale měla by to být poezie, která je dětem srozumitelná, je čitelná a nějakým způsobem vstupuje do jejich světa. Buď tematizuje dětství, anebo tematizuje motivy, které s dětstvím souvisejí, případně tím svým charakterem je pro děti vhodná a vděčná. Konkrétně tyhle dvě knihy jsou vystavěné tak, aby vždycky na každé dvou straně byl společný nějaký motiv, který prochází všemi těmi básněmi, na základě kterého ty básně se dají číst třeba vedle sebe, ale zároveň obsahuje vzadu několik různých rejstříků, podle kterých se dá v těch básních vyhledávat, podle jména autora, podle incipitu, teda prvního verše, podle spousty dalších věcí. No a pak na jednotlivých stránkách, vždycky tady dole, já to zvednu a ukážu vám to, jsou čísla stránek, jsou tam vždycky tři čísla, já vám to zase pošlu a nechám kolovat. A vy můžete buď tou knihou listovat po pořadě a zkrátka číst jednu tu báseň za druhou, anebo se můžete nechat vést editorem a využívat tyhle ty křížové odkazy a skákat v té knize tam a zpátky a hledat vlastně nové souvislosti mezi těmi básněmi. V té poezii vždycky vlastně my hledáme ten text, který je skutečně definitivní a reprezentativní. Využíváme kritická vydání, využíváme texty, které jsou prověřené textology a literárními historiky a využíváme texty, které jsou zkrátka naprosto spolehlivé a snažíme se je reprodukovat bez chyb a bez nějakých nedostatků, tak aby dál byly spolehlivé, aby i ta naše vydání byla skutečně reprezentativní. A přinesl jsem ještě na ukázku jeden svazek z edice, která se jmenuje Stoletý kalendář. Dneska má čtyři svazky a je to edice, která se rozrůstá velmi pomalu a klade si za cíl zpřítomňovat autory, kteří slaví nějaké významné jubileum. A proto Stoletý kalendář. Původně jsme měli na mysli jenom ta skutečně velká výročí, 100, 150 let od narození, případně od úmrtí. Zase se soustředíme jenom na 19. a 20. století. Tohle je konkrétně knížka veršů Vladimíra Vokolka. Je to, nevím, jestli znáte rodinu Vokolků, je to slavná východočeská rodina, nebo dlouhý rod literátů, tiskařů a autorů. Vladimír Vokolek napsal dvě sbírky poezie, které byly inspirovány bohužel teda smutnými událostmi smrtí jeho dcer a ty básně jsou teda poměrně smutné, jsou doprovozené takovými velmi jemnými, citlivými kresbami tuškou, jsou vlastně jenom ve dvou barvách, v takové té ne úplně černé, spíš tmavě šedé tušce a k tomu je tam modrá pastelka, světle modrá. Myslím si, že v té jednoduchosti je to velmi působivé. Zase jsou to texty, které jsou ověřené v kritickém vydání, takže tam vlastně ty úpravy neprobíhají vůbec žádné. Pokud je o prodejnost těch knih, tak tam si neděláme vůbec žádné iluze. U toho tyglíku, který už tady koluje, to je ta poezie 20. století, tam víme, že ta kniha docela dobře zarezonovala nejenom teda u knihovníků a knihovnic, ale i u učitelů a především třeba v literárně dramatických kroužcích. Ty básničky se dobře recitují, jsou velmi vděčné a ta kniha vlastně dneska funguje jako taková zásobárna textů pro recitaci. Což je něco, co nám dělá velkou radost, protože my vlastně v nic jiného ani doufat nemůžeme. Jo, zase nemůžeme si myslet, že takováhle knížka se bude prodávat v tisícových nákladech a že ji čtenáři upřednostní před jinou spotřebnější literaturou, ale jsme rádi, když se k ní čtenáři vracejí, když si ji hledají, a ne nutně třeba u sebe doma v té svojí knihovničce, ale právě třeba v knihovně nebo ve škole. A jak říkám, tam ty úpravy jsou minimální. A zase se snažíme to vyznění podtrhnout výtvarnou podobou, snažíme se pojmout ty knihy pokud možno velkoryse. Až se vám dostanou do ruky Hrábky, drábky, odpadky, tak ty ilustroval Chrudoš Valoušek, nevím, jestli ho znáte, myslím, že někdo určitě
To je takový docela svérázný ilustrátor, který si libuje v takových funerálních motivech. Dost často si dělá legraci z všelijakých ponurých věcí, jako jsou hroby a hřbitovy a všelicos. A on teda ilustruje technikou linoritu, což znamená v praxi, že skutečně veškeré ty ilustrace, které tam najdete v té knize, tak on musel vyrýt do linolea a potom je tiskl, a pak se teprve skenovali a pak se teprve umístěvali do té sazby. Takže těch ilustrací je tam strašně moc a jenom pro zajímavost, my jsme jich teda hodně chtěli, ta knížka je tlustá, chtěli jsme, byla hodně proilustrovaná. A já vím, že Chrudoš Valoušek tehdy seděl na chalupě a ril denně a narážel fakt na svoje limity, protože ho z toho prostě bolela ruka, dělali jsme mu puchýře, ale té práce bylo tolik, že on skutečně málem tu knihu vůbec nedodělal, nakonec ji dodělal a je, myslím, skvostná. Je to jedna z mála knih, na které i nám jako velkému komerčnímu nakladateli se podaří získat grant na podporu, protože tady ty náklady jsou skutečně vysoké. U té poezie 19. století my nemusíme platit autorské honoráře, to jsou naprosté většině, vlastně všechno jsou to autoři, kteří už ta autorská práva nemají, nebo kde ta autorská práva už neplatí, ta majetková, ale přesto tam je spousta nákladů a my jsme s tím potřebovali od ministerstva pomoct. Ministerstvo kultury nám vyšlo vstříc a tu podporu jsme dostali, ale i přesto teda ty náklady, které my jsme museli vynaložit, tak byly dost vysoké. Na druhou stranu, kdo jiný by se měl do takových velkých projektů pouštět než velcí nakladatelé, protože je to svým způsobem protiváha k těm titulům, které jsou komerčnější, které mají kratší život, které nenesou zkrátka tak trvalou hodnotu a my prostřednictvím těchto titulů máme pocit, že zkrátka splácíme něco málo z těch nakladatelských dluhů, které třeba máme. A jsou to knížky, které nám dělají velkou radost. Prostě no. Tak, zapomněl jsem na něco? Otázka směřovala k naučné literatuře. Tu jsem vlastně úplně přeskočil nikoli náhodou, protože jakkoliv byla populárně naučná, nebo jak se říkalo v Albatrosu, umělecko-naučná literatura pevnou součástí edičního plánu Albatrosu od jakživa, vycházely nejrůznější encyklopedie, A zkrátka příručky všeho druhu. Určitě všichni znáte edici Oko, která je vlastně legendární, dnes už taky vlastně úplně přežitá, protože obsahuje informace, které dnes hledáme vlastně úplně jinde. Jsou to informace nestrukturované nebo bez nějakých souvislostí. Zkrátka informace, pro které typicky chodíme na internet, protože je vyhledáváme ad hoc. Vlastně s nástupem informačních technologií ta role populárně naučné literatury se taky trochu zkomplikovala právě z toho důvodu, o kterém mluvím. A nějakou dobu jí, myslím, trvalo, než se z tohohle vzpamatovala, tak říkajíc. Ale už se vzpamatovala a vychází, myslím, spousta informačně i výtvarně hodnotných populárně naučných titulů, které mají jednu věc společnou a sice, že přinášejí ty informace v nových, překvapivých, netušených souvislostech. Protože to je vlastně v tom dnešním informačním věku jediná šance, jak můžou porazit ta digitální média. Vy zkrátka, když můžete otevřít notebook nebo vzít do ruky telefon a během několika vteřin cokoliv potřebujete vygooglovat, ověřit a třeba si ještě skopírovat a rovnou si někam vložit, tak nemáte vlastně sebemenší důvod sahat pro literaturu, protože je to pomalejší, vy nevíte, jestli tu danou informaci v té knize objevíte a tak dále. V tomhle směru to ty dětské knihy mají přece jenom trochu jednodušší, protože cílí na čtenáře, kteří ještě s těmi informačními technologiemi tolik nezacházejí, ale už i to přestává podle mě platit. Spousta malých dětí je z tablety a z počítače velmi zručná, učí se vyhledávat informace a pracovat s nimi v tomhle směru. Takže i je potřeba
zaujmout. Děje se tak převážně teda prostřednictvím toho výtvarného doprovodu, který musí být atraktivní, musí splňovat to, že pokud jde třeba o zvířata nebo rostliny, tak musí být ta kresba nebo ta ilustrace dostatečně popisná, aby ty rostliny byly k poznání nebo ta zvířata, ale zároveň musí být natolik stylizovaná, aby byla pro ty děti zajímavá. No a obsahově zkrátka většina těch populárně naučných knih, tak jak dnes vycházejí, tak nabízí ta fakta v nějakých překvapivých souvislostech. Například encyklopedie o přírodě, která nepředstavuje živočichy a rostliny podle řádů nebo podle biotopů, ale třeba podle barvy. A na dvou straně najdete spoustu věcí, které jsou prostě třeba žluté. A je tam citron a vedle něj kanárek a vedle něj ještě dalšího něco, co je žluté, banán a já nevím co. A jsou tam naznačené souvislosti, jejich prostřednictvím ty děti jednak se baví a jednak vlastně nepřímo v tom druhém plánu vnímají ty informace a ukládají si je do paměti. Ta přímočarost, taková ta didaktická přímost vlastně ustupuje a nahrazuje jí vtip, nahrazuje jí překvapivost a nahrazuje jí jakási vtíravost nebo vemlouvavost, která musí ale být velmi inteligentní, protože děti jsou poměrně nároční čtenáři a jsou velmi citlivé na právě na takovou tu prvoplánovou didaktičnost. Oni jakmile cítí, že se snaží někdo něco naučit, tak často od té knihy dávají ruce pryč. Já už jsem naznačil, že se dá říct, že vlastně s nástupem těch informačních technologií ta role populárně naučné literatury trochu klesla, ale dnes naopak tvoří, myslím, naprosto důstojnou protiváhu. Nevím, jestli znáte cenu Zlatá stuha. Ruku nahoru, kdo ano? No, aspoň tak. Zlatá stuha je cena, jediná cena vlastně u nás, která se uděluje za literaturu pro děti a mládež. Je to cena pro autory, výtvarníky, překladatele a nakladatele. A uděluje se v několika oblastech a kategoriích. Typicky v oblasti beletrie a populárně naučné literatury, vždycky v nějakém věkovém rozlišení. Na www.zlatastuha.cz si můžete najít jednotlivé kategorie i vítěze z předchozích let. A mluvím o tom proto, že jedna z těch částí je i populárně naučná a tam je moc hezky na těch přihlášených a oceněných nebo třeba i nominovaných titulech vidět, jak úroveň právě populárně naučné literatury napříč tím literárním provozem se zvyšuje a jak vlastně to, v jakém žijeme světě, nutí autory přímo i nepřímo být kreativní a přicházet s novými řešeními a s novými nápady. Ta populárně naučná literatura dneska je daleko progresivnější než beletrie, která tak jako trochu usíná a vlastně působí tak, že se v ní dlouho neudálo nic zásadního a je populárně naučná literatura je zkrátka dneska velmi perspektivní. Souvisí to i s tím, že zákazníci jsou ochotni za knihy, které mají odpovídající kvalitu, utratit poměrně dost peněz, takže stále více na trhu objevují knihy, které mají větší formát, jsou dražší, jsou výtvarně skutečně velmi velkoryse pojaté a postupně se utváří celý takový jeden proud, který ještě donedávna v těch knihkupectvích vůbec nebyl k vidění. Jo? Vrací se ta umělecko-naučná literatura a záměrně používám tenhle ten trochu starý termín, protože tam má vedle sebe místo to naučné i to umělecké a jsou to složky, které jsou naprosto organicky propojené a jedna bez druhé by vlastně neměly význam a nefungovaly by. Máte ještě nějaké otázky? Je něco, co jsem neřekl, co jsem přeskočil? Nebo co jsem třeba řekl nejasně? Fotografie ze seriálu ve vydávání dětských knih. No a to nemám rád, ale
Někdy to samozřejmě děláme. Tak jak jsem říkal, že potřebujeme generovat příjmy, tak čas od času se objeví nějaký fenomén v kině nebo v televizi, který má i svoje knižní zpracování. A v takovém případě samozřejmě pracujeme s tím výtvarným doprovodem, který vychází přímo z toho filmu nebo seriálu. Ta kniha bývá špatná, protože jde o jednoduché převyprávění filmového scénáře, doprovozeného nebo doprovozeného fotografiemi nebo zkrátka snímky z těch filmů. Dovolím si jmenovat jednu čestnou výjimku, která mě v těch posledních letech zaujala vedle všelijakých šmoulů a tenténů. To byla knížka Bela a Sebastian. Neviděli jste náhodou ten nový film? Je to tuším asi 4 roky, co vyšel, a ta scénáristka zkrátka sedla a napsala vedle toho filmu, místo aby jenom převyprávěla ten scénář, tak napsala knihu, která je takhle tlustá a je fakt dobrá. Ten seriál, nebo takhle, existují knihy, podle kterých vznikl seriál. Ten seriál je černobílý a zase, když se zeptáte rodičů, tak určitě ho všichni viděli několikrát. Dneska už je to věc, která je trochu přežitá a pase, ale ten materiál ožil v novém filmu, je samozřejmě trochu aktualizovaný a vedle toho filmu vznikla kniha, která je docela dobrá, ale tu jsme shodou okolností nechali ilustrovat Barboru Kiškovou. Museli jsme použít bohužel teda filmovou obálku, která naštěstí vypadá taky docela dobře. Vevnitř jsou teda původní ilustrace naše. Ta knížka dohromady je vlastně takový hybrid, ale myslím si, že je čestnou výjimkou mezi těmi, které jinak takhle vycházejí. Ale třeba ta vydání knížky Bylo nás pět, ta skutečně se vyznačují jenom tím, že obsahují fotografie z toho seriálu a ten účel nebo ten záměr je zřejmý. Zkrátka napřímo propojit tu knihu s tím seriálem, vzbudit v tom zákazníkovi vzpomínku na ten seriál, evokovat ho a donutit ho vlastně k nákupu. No. Ale vizuálně všichni víme, jak to potom působí. Naprosto běžná věc je druhé vydání knihy, podle které je natočen film s filmovou obálkou. Ta knížka vyjde s nějakou obálkou, buď převzatou ze zahraničí, nebo třeba naší původní, má úspěch, natočí se podle ní film, nakladatel samozřejmě nelení, vydá tu knihu znovu, použije filmovou obálku, čímž naláká zase úplně nový typ čtenářů, naláká lidi, kteří by do knihkupectví třeba normálně nešli, ale jdou do kina, filmy baví, chtějí si ho ještě jednou prožít nebo dožít, nebo zkrátka přečíst si něco, co v tom filmu nebylo, a jdou a koupí si tu předlohu, kterou najdou většinou ve stejnou dobu, protože nakladatel se snaží načasovat to vydání tak, aby kolidovalo právě s premiérou filmu, tak ho najdou v knihkupectví, knížku si odnášejí domů a ten text se vlastně k ním dostane, takhle jim ho nakladatel trochu podstrčí. Ale hezký to není. Pragmatický to je, no. Ano, musíme, no. To se vracíme na ten úplný začátek k tomu, co jsem chtěl, aby jsme celou dobu vlastně měli v hlavě, že to všechno stojí prostě peníze a na všem je potřeba nějaké ty peníze vydělat. Neříkám, že vždycky ten zisk musí být kdo ví jaký, ale je potřeba na to neustále myslet. Ten nakladatel zkrátka potřebuje taky platit složenky a někde ty peníze potřebuje sehnat. A je dobře, když těmi knížkami s filmovou obálkou nebo s fotkami z filmu si vydělá peníze, které potom investuje třeba do něčeho jiného, co má tu hodnotu trvalejší a je třeba o něco vkusnější. Ano. Otázka zněla, jestli se snažíme zachovávat původní obálky nebo ilustrace, anebo je spíš měníme. To se liší podle toho, pro jak staré děti ty knihy jsou určené a samozřejmě, jak moc je ta obrazová složka provázaná s tou textovou. Když to vezmu od úplného extrému, což jsou obrázkové knížky, tak tam my ty knihy kupujeme, když je kupujeme ze zahraničí, tak je kupujeme kvůli tomu výtvarnu. Takže tam nepřipadá v úvahu, že bychom ty ilustrace měnili. Jsou knihy, které jsou hodně proilustrované a ty ilustrace s tím textem souvisejí a my se buď rozhodneme tu knihu vydat tak, jak je, protože nám dává smysl, anebo se většinou rozhodneme ji nevydat, třeba právě proto, že se nám nelíbí ty ilustrace. Text je sice pěkný, ale ty ilustrace, které bychom museli použít, tak buď se nám nelíbí, nebo si myslíme, že by u nás nefungovaly, tak se rozhodneme tu knihu nevydat. No a pokud je
o knihy pro mladší čtenáře, tak velmi často skutečně kupujeme práva na text a ten vybavíme vlastními ilustracemi, protože u těch ilustrací platí taková věc, která se docela těžko postihuje slovy, ale skutečně ověřená. Každá ta jazyková oblast, nebo každý stát, nebo dejme tomu geografická oblast, má nějakou ilustrátorskou školu, má nějakou tradici. Ti lidé, ti obyvatelé vyrůstají prostě na nějakých vizuálních věmech a je pro ně velmi těžké vnímat ty věmy, které přicházejí odjinuť. Určitě jste měli v ruce spoustu knih z různých jazyků a víte, že třeba francouzský styl ilustrací nebo britský styl ilustrací se velmi liší od toho našeho. A nezřídka se stává, že ty ilustrace u nás zkrátka nerezonují. Ilustrátorské hvězdy Británie prostě velmi často tady u nás si nenajdou skoro žádné příznivce a ty knížky se prostě skoro vůbec nelíbí a špatně se prodávají, což bývá důvod pro nás ten text vybavit vlastními ilustracemi. Někdy to samozřejmě nejde, někdy si nakladatel vymíní, abychom použili ilustrace původní, ale pokud to jde a dává nám to smysl, tak ilustrujeme sami. Pokud jde o knížky pro starší čtenáře, pro teenagery, tak tam naopak ta převzatá obálka jednak bývá dobře udělaná, bývá povedená a jednak tam ta původní literatura k nám proniká daleko víc než u těch mladších čtenářů. Ti čtenáři, a jsou teda především čtenářky, znají už ty originály, buď je četli, nebo je viděli někde na internetu, na sociálních sítích a chtějí typicky tu knihu s tou obálkou, se kterou ji znají. Ta obálka se jim líbí, často vybírají knihy právě podle obálky, chtějí mít doma v knihovně prostě tuhletu obálku a zlobí se na nás, když třeba se rozhodneme udělat obálku vlastní, i když je třeba výtvarně lepší nebo minimálně stejně dobrá, tak často narážíme na odpor. Takže tam je to procento těch převzatých obálek daleko vyšší než u těch knížek pro mladší čtenáře.